Já vás teda vítám na naší další přednášce v pořadí už 10. a dnešním tématem bude nová a troufnu si říct také už poslední statistická technika, se kterou se v rámci bakalářského studia seznámíte, a bude to technika, která se nazývá buď zluková nebo seskupovací analýza, to jsou v zásadě česky synonyma. Ale ještě než se ponoříme teda do oblasti zlukování či seskupování, tak vím, že ještě dlužíme jednu neúplně nepodstatnou drobnost, která se týká faktorové analýzy, takže začneme s tím, že zpětně nahlédneme do té datové matice, kterou máme před sebou, což byla datová matice ze šetření SSP 1999, a připomenu, že minule jsme na této datové matici se snažili zkoumat, jestli sada 11 výroků měří něco, čemu bychom řekli levo pravé zaměření a liberálně konzervativní zaměření. Připomínám, že faktorová analýza vypadala jako smysluplná technika, to jest ty položky měly něco společného, měly nezanedbatelné korelace, proto jsme faktorovou analýzu spustili, vysvětlili si různá pravidla, jak určíme, kolik faktorů by bylo vhodných. A poté jsme si řekli, že většinou interpretace toho základního, někdy také nazývaného prvotního řešení, nebývá úplně dobrá, protože ty korelace mezi faktorem a položkami, kterým říkáme faktorové zátěže, bývají takové nevýrazné, ani velké, ani malé, a ta interpretace je složitá. Proto připomínám, že pokud máme minimálně dva faktory, v případě jednoho faktoru nic takového není možné, ale pokud máme minimálně dva faktory, tak je možné to naše prvotní řešení takzvaně rotovat, neboli otočit v rámci toho souřadného systému, který my vlastně vytváříme faktorové analýze. To je v podstatě geometrická podstata faktorové analýzy. Zároveň jsme si řekli, že ta rotace může probíhat dvojím způsobem. V případě, že mám dva faktory a na počátku to řešení je založeno na tom, že ty dva faktory jsou kolmé, tak to prvotní řešení vždycky vyjde, tak já můžu s celým tím prostorem otáčet a zachovat tu kolmost. Rozumějte statisticky nezávislost těch faktorů. Geometrická kolmost je totéž, co statistická nezávislost. Ale také můžu předjímat, že ty moje dva faktory, nebo samozřejmě víc ve složitějším řešení, jsou nějakým způsobem provázané, neboli že dojde k něčemu, co bychom označili geometricky jako sešikmení. Znamená, já s tím souřadným systémem otočím, aby se mi to lépe interpretovalo, a ještě případně připustím sešikmenost těch jednotlivých dimenzí, rozumějte souvislost vzájemnou těch jednotlivých faktorů. Kolegyně tady minule předjímala, my se k tomu teď vrátíme, že nejspíš bude platit, že ta levo-pravá stupnice bude nějakým způsobem provázaná s tou liberálně konzervativní, dokonce pokud se nepletu, tak ta hypotéza byla poměrně jasně směřovaná v tom smyslu, že orientace výraznější v levici bude znamenat vyšší inklinaci ke konzervativismu a naopak. No, takže předpokládáme, že ty dvě dimenze budou nějakým způsobem provázané a že ty dvě dimenze budou spolu souviset tak, jak jsme si popsali. Nejspíš vzhledem k orientaci těch stupnic by nám tedy měl víc, pokud se nepletu, pozitivní korelační koeficient, který nebude zanedbatelné velikosti. Podotýkám, a to je věc, která bohužel je možná jednou z nejproblematičtějších při užívání faktorové analýzy. Pokud provedeme tu kolmou rotaci, pak z definice jsou ty dimenze kolmé, faktory jsou nezávislé, a pokud bychom ty faktory si nechali uložit dodat, tak bychom zjistili, že korelační koeficient je přesně nula. Ale tím bychom nedokázali, že ty dvě dimenze jsou nezávislé. Tím bychom ty dvě dimenze donutili být nezávislé, ale nesprávně bez ohledu na to, jaká jsou naše data. Protože ten model, který předpokládá šikmost, to znamená tu rotaci provede tak, že otočí a zároveň zkosí ty osy, je vlastně obecnější. Proto i taky doporučení v současné literatuře, která se věnuje faktorové analýze, je takové. Vždy, když potřebujete rotovat, podotýkám, v některých případech to prvotní řešení může být samozřejmě zajímavé, a pokud máte jeden faktor, tak rotovat nikdy nepotřebujete, ale vždy, když potřebujete rotovat, ideálně rotujte nejdříve šikmo, a podle toho, jak ta šikmá rotace dopadne, rozumíte, jaký korelační koeficient mezi faktory se vám objeví, tak se případně rozhodněte, bude-li ten koeficient malý, že budete používat řešení s kolmou rotací, protože to je většinou interpretačně jednodušší, jak za chviličku uvidíme, protože tabulek, které budou ve výstupu, bude víc, než bylo v tom kolmém řešení. Druhá varianta, doporučovaná v literatuře, bývá, spočítejte si jak kolmou rotaci, tak šikmou rotaci, podívejte se na jejich výsledky. Pokud jsou velice podobné,
tak to znamená, že můžete používat výsledky kolmé rotace, protože ty faktory nejspíš spolu málo souvisí nebo nesouvisí vůbec. Pokud jsou ta řešení odlišná, používejte vždycky to řešení se šikmou rotací. No a my jsme minule viděli to řešení s tou kolmou rotací, naznačilo nám mnohé problémy té naší baterie, to znamená, že z těch 11 položek bychom použili ve finále možná 6, ale to je už na jinou debatu a my teď teda zkusíme provést tu šikmou rotaci, jednak abyste ji vůbec uměli provádět a jednak také proto, abyste s ní měli pracovat a poslední, ale možná ten nejdůležitější důvod je také ten, že chceme zjistit, jestli opravdu ta dimenze levopravá a liberálně konzervativní, tak jak jsou zachyceny v té naší datové matici, spolu souvisí, případně souvisí tak, jak nám tady kolegyně předestřela minule. Takže pojďme teď na to zadání té šikmé rotace. Nebudu opakovat všechny kroky, které jsme dělali minule, to by bylo relativně zbytečné, to znamená, půjdeme do toho dialogu na faktorovou analýzu, vybereme si ty naše proměnné, což je seda A47A až A47K. Protýkám, že některé ty položky se ukázaly jako problematické, možná bychom měli vyřadit, ale tím si teď nekomplikujeme život. Nebudeme už prohlížet detailně jednotlivé základní charakteristiky, to jsme také dělali minule. V rámci metody, kterou použijeme k tomu prvotnímu řešení, využijeme hlavní komponenty. Zdůrazňuji, že zejména v současné literatuře ta asi nejpreferovanější technika v rámci faktorové analýzy, ale ona dává většinou hodně podobné výsledky těm hlavním komponentům, je technika hlavních os. To znamená, pokud chcete používat to, co teď fuzovka zrovna frčí, tak hlavní osy je to, co na základě simulačních studií se ukazuje jako jedno z nejlepších řešení faktorové analýzy. Ale dodávám, že ve velké většině případů dávají výsledek velice podobný těm hlavním komponentám, můžeme ponechat. Řekli jsme, že budeme v ideálním případě chtít dva faktory, tak natvrdo teda nastavme, protože máme dopředu nějakou a priorní teoretickou hypotézu. A poslední, co uděláme teda nově, bude, že zavedeme nějakou tu rotaci, která bude šikmá. SPSS disponuje dvěmi šikmými rotacemi. Podotýkám, zase pokud bychom nahlédli do současné literatury, tak existují techniky, které jsou lepší pro rotování, než jsou obsaženy v SPSS, ale protože je to základní nástroj, se kterým operujeme, tak nebudeme tuhle oblast detailně rozebírat. Ale z těch dvou rotací, která je první označená jako Direct Oblemen a druhá jako Promax, tak máme k dispozici, se omlouvám za technickou obtíž, musíme zpátky k mikrofonu, tak máme k dispozici Direct Oblemen nebo Promax a jako vhodnější, míněno s lepšími charakteristikami, se ukazuje ta specifikace Direct Oblemen. Pokud na ní klepneme, tak si všimněte, že SPSS po nás požaduje, aby jsme vyplnili nějaký parametr, který má označení jako delta. Když nahlédnete do dokumentace k SPSS, tak dokumentace k SPSS poměrně nepěkně mlží v té věci, co to je to delta a jak nastavení toho delta ovlivňuje vaše výsledky. Ze zkušenosti můžu říct tolik a z četby teda dalších materiálů ke SPSS. To delta, tuším, v maximu může být hodnota 0,8, proč to se mě neptejte, tak nastavili tvůrci SPSS. V opačném extrému může to být hodnota velká záporná. Platí, že když tam dáte velkou zápornou hodnotu v řádech třeba nějakých minus desítek tisíc, tak ta rotace povede k téměř kolmým faktorům. To znamená, bude to téměř stejné řešení jako například rotace Varimax. Pokud tam zadáte číslo okolo té nuly nebo případně nějaké lehké, malé, kladné číslo, tak ta rotace povede k tomu, že ty faktory budou co nejsešikmenější. Protože my chceme poznat, jak moc spolu souvisí ty dimenze, tak to defaultní přednastavení delty je poměrně vhodné, protože to nám ukáže, jak moc spolu ty dimenze souvisí. Tak. Nic dalšího asi v tuto chvíli nastavovat nemusíme, proto já teda spustím tu proceduru a projdeme stručně výsledky, kterých bude teď o něco víc, než bylo předtím. Tak. První výsledek je úplně poslední uveden v tom našem výpočtu, tak je výsledek, který odpovídá na tu otázku. Jsou ty dvě dimenze provázané a případně jak moc jsou provázané? Tady to je to nadepsáno jako korelační matice komponent, tedy korelační matice pro ty dva faktory, tak ukazuje,
tu první odpověď na to naše zadání. Pokud teda vezmeme tu levopravou dimenzi a liberálně konzervativní, podotýkám se spoustou položek, které navíc jako nefungují úplně optimálně, tak provázanost těch dvou dimenzí je v řádu zhruba žádná celá 25. Protože je pozitivní, tak opravdu platí to, co nám tady minule předestřela kolegyně, to znamená, že liberální voliči budou mít tendenci spíš volit pravici a naopak. A vidíte, že ta souvislost není nějaká extrémně vysoká, ale nějaká tendence v české populaci, v datech, která teda máme z roku 99, tak nějaká tendence tu skutečně je. To znamená, použít pro tato data tu rotaci kolmou znamená v podstatě ta data deformovat a deformovat meritum té analýzy. A pokud bychom si například kladli otázku, a meritorně by to mohla být otázka zajímavá, jestli teda ty dvě dimenze souvisí, tak na základě faktorové analýzy správně provedeme, to znamená se šikmou rotací, bychom tady řekli, ano, souvisí. Ta souvislost není nějaká extrémní, ale je o té velikosti zhruba žádná celá 25. Podotýkám, že pokud bychom ještě zasáhli do té faktorové analýzy, což by asi bylo žádoucí, a odstranili některé položky, které se ukázaly minule jako problematické, tak předjímám, a protože jsem s těmi daty opakovaně pracoval, že ta provázanost měna ten korelační koeficient by byl ještě větší. Tak a teď teda jedna nepříjemnost v úzovkách, co platíme, když musíme rotovat šikmo. Tak není na technické obtíže. Tak tou daní, kterou platíme, když rotujeme šikmo, je, že nedostaneme jednu tabulku pro interpretaci, to znamená jednu tabulku s tím, čemu jsme říkali faktorové zátěže, neboli korelace mezi faktory a položkami, ale dostaneme hned dvě tabulky. Ty tabulky se označují jako pattern matrix a structure matrix. V češtině většinou proto nemáme žádný překlad, proto ani já ho teď nebudu volit. Ty tabulky vypovídají o dvou věcech. Jedna z těch tabulek obsahuje to, na co jsme byli zvyklí, to znamená faktorové zátěže, a jedna z těch tabulek obsahuje míru vysvětlení, to znamená, kdybychom chtěli napočítat komunalitu. Já jenom rychlým náhledem zjistím, jak to je. Tak ta pro nás asi důležitější, to znamená pro interpretaci, která obsahuje teda ty faktorové zátěže, to znamená korelace mezi jednotlivým faktorem a položkou, je označená jako pattern matrix. A když se na ní podíváme, tak v zásadě asi vidíme to, co jsme viděli i minule při tom řešení rotovaném kolmu. To se asi tak výrazně dramaticky nezmění, ty korelace zase nejsou tak velké. To znamená, vidíte, že prvních 1, 2, 3, 4, 5 položek je poměrně silně navázáno na první faktor. Naznačuje to, že teda těch prvních 5 položek zhruba tvoří ten první faktor a my víme, že prvních 5 položek, když jsme minule rozebírali to jejich znění, tak jsou asi nejspíš ty položky, které jsou orientované teda jako levicovo-pravicové. Když budeme číst dál tu matici v té další části, tak vidíme, že u té druhé části zhruba platí, výjimkou je teda ta položka předposlední, že těch 6 položek, respektive 5, když vynecháme tu předposlední, tak zhruba naplňují tu druhou dimenzi a zase ze znění těch položek a významu, který mají společný, bychom asi dovodili, že to je nějaká ta liberálně konzervativní dimenze. Podotýkám, že ani ta šikmá rotace samozřejmě nestratí tu informaci, že některé ty položky prostě moc dobře nefungují. Typicky třeba ta předposlední je poměrně problematická, i ta položka za některé zločiny je potřeba dávat trest smrti, je poměrně problematická, protože ty faktorové zátěže ve vztahu k oběma těm faktorům jsou poměrně malé. No a kdybychom chtěli vědět, jak na tom tedy ty jednotlivé položky jsou, tak připomínám, k tomu slouží ta informace, která je obsažená v tabulce takzvaných komunalit. Komunalita je číslo, které po vynásobení s tém udává, z kolika procent je vysvětlená každá ta jednotlivá položka. V ideálním případě bychom samozřejmě chtěli mít hodnotu co nejvyšší. Doporučené bývá mít tu komunalitu pro jednotlivé položky aspoň okolo úrovně žádná celá pěti. No a když se na tohle řešení podíváme, tak tady samozřejmě nejsme úplně nadšeni, protože první položka vysvětluje zhruba 37%, takže není moc dobrá. To už víme z minule. Další položka 64%, není to špatné, 59%, 48%, 48%. A teď, když se podíváte na ty položky liberálně konzervativní, tak tam v zásadě žádná z těch položek
tak jak je tady vidíme, vlastně nesplňuje ani to doporučení, že aspoň 50% by mělo být vysvětleno. Takže možná, kdybychom chtěli být extra přísní, tak bychom řekli, no dobře, tak liberálně konzervativní dimenze, tyto položky asi moc nefungují, tu levopravou dimenzi, ta by se asi dala naplnit, ale redukovali bychom původních 5 položek na 4. I tak bychom mohli číst toto řešení. Podotýkám, že kdybychom si ty komunality chtěli napočítat, míněno spočítat je na základě nějakých výsledků, tak to není nic jiného, než že bychom sahli do té structure matrix a napočítali vždycky to číslo první, umocnili na druhou a přičetli to druhé číslo, umocnili na druhou, toto sečetli a to je hodnota té komunality. Tak to je možnost šikmé rotace. A poslední ještě, co by jsme měli zmínit, protože minule jsme se tomu věnovali relativně krátce, je ukázat na různé způsoby, jak určit počet faktorů ve faktorové analýze. Tak v ideálním případě bychom o tom problému už mohli něco vědět dopředu a pak je vhodné asi použít počet faktorů, který očekáváme na základě nějakých teoretických nebo případně empirických zjištění z dřívějška. Takže v ideálním případě my dopředu jsme schopni naformulovat rozumný počet faktorů. Dodávám, ne vždycky je to možné, proto se přistupuje k různým kritériím a různým postupům, které jsou alternativní. Jedno z nejjednodušších doporučení, ale řekl bych, že to je takové minimalistické kritérium, je kritérium, aby míra vysvětleného rozptylu byla aspoň 50%. To je to, co najdete tady v tom třetím sloupečku, kumulativní procento. A když se na to podíváte třeba v tom našem případě, tak to naznačuje, že ty faktory bychom neměli použít 2, ale 3 v našem případě. Což ostatně plyne z těch dalších zjištění, že to naše řešení nebylo úplně optimální. Takže minimální vysvětlený rozptyl a minimálně 50% je asi to, co bychom měli požadovat. Další pravidlo, které jsme minule také krátce rozebrali, bylo takzvané Kaiserovo pravidlo, které se dívá do prvního sloupečku té tabulky a říká, že kolik těch čísel, co jsou tady obsažená, která v angličtině označujeme jako eigenvalues, česky z pravidla jako vlastní čísla, je větších než 1, tak tolik faktorů máme volit. Zase, pokud bychom tohle pravidlo automatizovaně použili, a to DLGO SPSS, brali bychom 3 faktory. Všimněte si, že 3 ta čísla jsou větší než 1, pak už jsou pod 1. Připomínám, že logika toho pravidla je založená na tom, že chceme, aby ten náš nový faktor byl aspoň zhruba tak dobrý, jako byla každá jednotlivá proměna v tom původním datovém souboru. Dodávám, že tohle Kaiserovo pravidlo, které bylo Kaiserem publikováno v roce 1960, dodávám ještě společně teda Gutmanem, proto by se měl správně nazývat jinak, ale berme, jak je většinou označováno, není příliš dobré, protože Horn ukázal už v roce 65, že i když budeme mít hodnoty, kdy budeme mít jednotlivé proměny, které jsou nezávislé, tak ta čísla té transformační matice, to znamená ta jednotková nebo vlastní čísla, nebudou vždycky úplně perfektně jedničky a to znamená, že řez u té jedničky není úplně optimální. Podle Horna by ten řez měl být o něco vyšší než 1, podotýkám, že Horn na základě toho teda vymyslel postup, kterému říkáme paralelní analýza. Smůlou naší je, že SPSS to neumí, ale když byste třeba zadali do googlovského vyhledávače, že chceme používat tu paralelní analýzu, tak existují online kalkulátory, které vám ten počet faktorů správně stanoví. Takže to můžete používat, ale v tuto chvíli to k dispozici nemáme. Já vám ještě dám k dispozici text, kde je to popsáno, jak se to dělá a případně jak to používat přes ten online kalkulátor. V SPSS je ještě jedna pomůcka, která umožní ukázat počet faktorů. A to je takzvané Cattellovo pravidlo, plynoucí z něčeho, co v angličtině označujeme jako scrapeplot, většinou teda doslovně do češtiny překládáme jako suťový graf. Já vzhledem k tomu tvaru a vzhledem k inklinaci ke sportu označuju ten graf z pravidla jako hokejkový graf, protože to je to, co vyjadřuje tu podstatu věci po mém soudu lépe, než je cokoliv dalšího. Když budete o něj žádat, tak v nabídce pro faktorovou analýzu skočíte do záložky Extraction a vpravo nahoře poprosíte o to, aby se rozkreslil ten takzvaný scrapeplot. Tak. Zkusme si ho vykreslit a zkusme se podívat, co nám ten scrapeplot sděluje a co případně nám doporučil teda Cattell jako informaci k tomu, jak rozhodnout o počtu faktorů. Cattell říká, a proto to pojmenoval scrapeplot, že ten graf, kde se vynáší
to samé, z čeho vychází to Kaiserovo pravidlo, to znamená ta vlastní nebo charakteristická čísla, tak připomíná něco jako svah nebo skálu, ze které se sypou kameny. Proto se to jmenuje teda suťový graf v tom anglickém originále. A říká, že v zásadě pro nás zajímavý je ten moment, kde ta nějaká skála přechází v nějaké to místo, kde se už jenom hromadí ta hlušina, když bychom se to, na to podívali hornicky. A Cattell naformuloval, tuším, že v roce 64 pravidlo, říká, tam, kde dochází k nějakému nejvýraznějšímu zlomu, to znamená k přechodu toho svahu do nějaké té roviny s tou hlušinou, tak tam je nejspíš místo, kde byste měli vzít ten ideální počet faktorů, nebo případně o jedno menší byste měli volit, tak alternativně je možné vykládat ten scrape plot. Podotýkám, že zrovna tento graf je typickou ukázkou toho, že k žádnému výraznému zlomu nedochází. Kdyby tady se ta křivka začala lámat takto, tak bych řekl, tohle je ten klíčový bod, o kterém Cattell mluví. Ale tady vidíte, že jsou takové drobné zlomy postupně. To znamená, když se podíváme na tento graf a jsme poučeni, to znamená, přečteme si ten Cattellův článek nebo nějakou učebnici, kde je to vyloženo, tak z tohoto grafu nejspíš žádné doporučení jednoduché nevyvodíme. Připomínám, že ta doporučení, na která jsme se dívali, tak říkala, že někde tady je ten správný počet faktorů, ale z tohoto grafu to viditelné není. Jsou situace, kdy ten Cattellův graf je velice pěkný a jasně rozhoduje, jsou situace, kdy nerozhoduje. Námitky samozřejmě proti tomuto způsobu určení počtu faktorů jsou ty, že je to značně subjektivní. Já z toho můžu mít nějaký pocit, vy z toho můžete mít nějaký pocit, jiní analytici z toho budou mít zase ještě případně úplně jiný pocit. Ale abyste viděli, jaké možnosti SPSS nabízí, máme je zde. Takže připomínám, minimální vysvětlený rozptyl jako jedno z kritérií, Kaiserovo pravidlo neboli vlastní čísla na jednotku, suťový graf podle Cattella, ideálně dopředu mít teoretickou znalost, ta je ideální, a alternativa k tomuto Cattellovu suťovému grafu, případně ke Kaiserovu pravidlu, alternativa, která se ukazuje jako ideální, to znamená, že doporučuje počet faktorů poměrně dobře, je Hornova paralelní analýza. Tak, tímto teda můžeme opustit hájemství faktorové analýzy a můžeme se vrhnout do techniky, která bývá označována v češtině buď jako zvuková analýza, nebo jako seskupovací analýza. Když se o ní budete chtít dozvědět víc, tak relativně technicistní, ale velice slušné pojednání nabízí profesor Hebák ve své učebnici, buď teda v té učebnici, která byla vydána ve třech dílech, tak pak je to konkrétně ve třetím díle, nebo posléze byla ta učebnice vydaná jako jednolitý celek. Jinak existuje i monografie v češtině, která je věnovaná seskupování nebo zlukování z pera profesorky Řezankové a jejich kolegů z Vysoké školy ekonomické. Základní samozřejmě poučení, včetně toho, jak naložit s touto analýzou v SPSS, najdete v naší učebnici, tuším, že to je poslední, to je 14. kapitola toho prvního vydání. No a abychom si teď nejdřív vysvětlili, oč v tom seskupování nebo zlukování běží, tak uveďme několik úvodních myšlenek. Tak, když se teď zaměříme na datovou matici, tak nás bude zajímat, jak jsou podobné jednotlivé řádky datové matice. Představte si velice jednoduchý problém. Dejme tomu, že třeba v Česku bychom se zaměřili třeba na demografické údaje. Vy víte, že demografové mohou zjišťovat takové míry, jako je porodnost, úmrtnost, sňatečnost, rozvodovost a mnohé další charakteristiky. Pro jednoduchost předpokládám, že máme třeba 10 charakteristik. A že je 10 charakteristik v Česku, známe třeba u 78 okresů, tak jak se Česká republika dřív členila administrativně a ještě dnes se někdy tohleto členění používá. A teď si představte, že v té datové matici máte teda těch 78 řádek pro jednotlivé české okresy a 10 těch demografických údajů a kladete si otázku, nejsou si některé okresy z hlediska demografického chování podobnější než jiné okresy? A teď, pokud byste tuto úlohu chtěli řešit bez znalosti seskupování nebo jiných technik z oblasti vícerozměrné statistické analýzy, tak asi jeden z možných způsobů by byl, a teď neříkám, že to je úplně triviální, ale rozkreslit si ty jednotlivé okresy do 10 rozměrného prostoru. Protože v zásadě nic jiného to není. Pokud mám 10 dimenzí,
tak bych rozkreslil do 10rozměrného prostoru ty jednotlivé okresy a začal bych zjišťovat, které ty okresy, ty bodíky jsou v tom 10rozměrném prostoru blízko. Protože předpokládám, že nikdo z nás, jak tady sedíme, a tuším, že ani nikdo na světě neumí běžně rozkreslovat v 10rozměrném prostoru, takže byste se s ním jako pohybovali tak jako v tom dvoj- nebo trojrozměrném, tak bychom museli kreslit první versus druhou dimenzi, druhou versus třetí a tak dál, všechny možné kombinace a z toho bychom usuzovali, bylo by to poměrně složité. Proto se nabízí asi daleko jednodušší způsob, a to sice takovéhle nějaké rozkreslování a dívání se na ty jednotlivé řezy, uvažovat o tom, desetirozměrném nebo jakkoliv jinak mnohorozměrném prostoru abstraktně a dosadit do toho nějaké matematické algoritmy. Protože pokud si představíte, pro jednoduchost dejme tomu, že změříme jenom tři ty demografické charakteristiky a ty okresy bychom tady měli rozptýlené po té naší místnosti, tak prostě pokud by třeba tady někde u mě byl bod, který by byl třeba označen jako Brno venkov a tady někde by byl třeba bod, který by byl označen jako Břeclav, předpokládám podobné demografické chování těchto z těch dvou okresů, tak by to znamenalo, že tyhle dva okresy mají prostě k sobě blízko tím demografickým chováním. Předpokládal bych, že někde tam v druhém rohu místnosti by se třeba nacházela Praha město, nebo Praha západ, Praha východ a tak dál, která bude mít asi výrazně jiné demografické chování, než jsou nějaké ty okresy na Jižní Moravě. To znamená, my teď vstoupíme do takovýchhle mnohorozměrných prostorů, většinou teda s víc než třemi dimenzemi, zaneseme do nich nějaké způsoby měření vzdáleností, to je to, co potřebujeme, aby jsme byli schopné hledat to, co je k sobě blízko a to, co je daleko, a na základě toho budeme schopni určit, které ty objekty k sobě mají blízko a které mají daleko. Dodávám proto už dopředu, že to seskupování nebo zlukování je typicky technika, která se využije s úspěchem zejména tam, kde nemáme data za jedince, něco, čemu říkáme typicky individuální data, ale máme spíš data za nějaké vyšší celky, ať už vzniklá přirozeně, třeba ta demografická data jsou vlastně přirozeně vzniklá data, nebo jsou vzniklá umělé, to znamená tím, že data za jedince zagregujeme. Typickou třeba úlohou v sociologii, kde se používá to seskupování nebo zlukování, tak bývá úloha, kdy třeba hledáme právě ty podobné regiony, podobné země, podobné socioprofesní skupiny na základě mnoha naměřených charakteristik. To je nejtypičtější úloha. No a to v úzovkách nejsložitější, byť teda bych řekl, že tohle technika patří k relativně jednoduchým, je, že my musíme do nějakého toho našeho prostoru mnohorozměrného zanést nějaký způsob, jak určit, co je blízko a co je daleko. Tak, teď to nevnímejte jako pokus rozleptat vaše znalosti od mateřské školy až po školu střední, ale jako pokus je do určité míry rozšířit a ukázat vám, že statistici a matematici vidí ten problém měření vzdáleností v tom mnohorozměrném prostoru přece jenom barvitěji, než ho vidí typická perspektiva geometrie na základní nebo na střední škole. Protože když bych se vás teď zeptal, jak se bude měřit vzdálenost třeba tady v té naší třídě, která je trojrozměrná, tak mi řeknete, to je přece jednoduché. Vzdálenost třeba mezi mnou a někým, kdo z vás tady sedí, udělám tak, že to bude úsečka mezi námi, případně k tomu přiložím nějaké měřítko a to řeknu, že je vzdálenost. To je jedno z možných pojetí, pojetí, které vymyslel Euklides a proto se mu říká euklidovská vzdálenost. Aby jsme si ukázali, že ten svět je bohatší, tak já teď na chvilku vypnu projekci a zkusíme si ukázat některé další způsoby měření vzdálenosti, abychom měli teda větší představu o tom, že někdy, zejména teda v analýze dat, můžeme využívat i jiné způsoby k měření vzdálenosti. Tak, začneme s jednoduchým obrázkem, protože na tom se to bude určitě nejsnáz chápat a to bude teda obrázek, kdy budeme mít nějaký dvourozměrný souřadný systém. Dodávám, že používat seskupování, samozřejmě pokud jsou jenom dvě proměnné, je trošku mrhání, ale pro naši ilustraci to bude stačit. Tak, předpokládejme, že máme teda dva nějaké body v dvourozměrném prostoru a to standardní, co vy budete považovat, předpokládám za vzdálenost, tak bude teda ta velikost této úsečky, kterou matematicky bychom nadefinovali asi poměrně snadno. Udělali bychom projekce těch bodů do těch os x a y, takže takto a takto. Tady tyhle ty dvě
odvěsny nějakého toho pravouhlého trojúhelníka bych nějakým způsobem označil. A předpokládám, že když bych tady napsal C, tady bych napsal A a B, tak jste schopni mi říct, jak to C spočítám z toho A a B, neboli z rozdílu těch xových a ypsilonových souřadnic. Tak jak to spočítáme? Co říká Pythagorova věta? Ta říká, že C na druhou rovná se A na druhou plus B na druhou. Neboli, když budu chtít, čemu se rovná C, tak to není nic jiného, než odmocněna z tohoto. No, takže, když naměřím rozdíl v fuzovkách na té jedné proměnné a na té druhé proměnné, tak ty rozdíly umocním na druhou, mi to říká, a dostanu velikost té vzdálenosti. Základním cílem, ke kterému se teď snažíme dostat, je, že chceme vnést do nějakého prostoru nějaký způsob měření vzdáleností a je teď jedno, jestli mám dvě osy, nebo jich mám 10. Pro 10 os by to jenom bylo A na druhou plus B na druhou plus C na druhou plus D na druhou a tak dál. A tady by samozřejmě nebylo C, ale nějaké písmenko, které by následovalo. No, to znamená, je to vždycky rozdílek mezi těmi jednotlivými vzdálenostmi v těch jednotlivých dimenzích, umocněný na druhou a odmocněný ten součet. To je prisma euklidovské vzdálenosti. Teď to trošku zkomplikujeme a řekneme si, že jsou místa na světě dokonce, kde se euklidovskou vzdáleností moc neuspějete. Vypravíme se teď na chvilku za moře a konkrétně doletíme do New Yorku a půjdeme se projít po Manhattanu. Tak, na Manhattanu to vypadá tak, jako když jste na šachovnici. To znamená, máte nějakou síť těch ulic, do dneška si nepamatuju, který jsou ty střídce, jaký je avenues, co jde severojižně a co jde východozápadně, ale to není důležitý, když jdete po Manhattanu, tak prostě musíte tuhle šachovnici dodržovat a to klidně rozebírejte spolu pro přednášku, to není důležitý a diváci na YouTube si to taky dohledají. Ale pro mě je důležitý teď, že když tady budu mít nějaký, dejme tomu bod A tady budu mít třeba bod B a budu chtít z bodu A dojít do bodu B, tak v fuzovkách euklidovskou vzdáleností to nepůjde. Samozřejmě, prosím vás, za předpokladu, že jste Spider-Man nebo některý jiný z hrdinů, je to možné, ale standardně moje nejkratší vzdálenost mezi bodem A a B nebude definovaná touhletou přeponou, ale bude definovaná jak? Že musím mít například takto a takto. To znamená, je to vlastně A plus B. To znamená, že to, co jsem já předtím říkal, že je odmocněna z A na druhou plus B na druhou, je najednou definováno jako A plus B. Má úplně jiné pojetí prostoru. Vezmu rozdíl souřadnic v jedné dimenzi a připoštu rozdíl souřadnic ve druhé dimenzi. Z hlediska toho, jak my se díváme na data a na proměnné, tak to v zásadě znamená férové vybalancování vlivu těch jednotlivých proměnných a těch jejich měřících stupnic, když bychom to chtěli nahlédnout datově analyticky. Protýkám, že tomuhle tomu způsobu zavedení vzdálenosti do mnohorozměrného prostoru říkáme někdy příznačně, že je to metrika městských bloků, v angličtině city block, někdy se tomu taky říká manhattanská metrika, proč, to už tušíme, a někdy se tomu podle toho autora, který na to přišel, říká Hemingova, píše se dvěma M. Takže to je druhý způsob měření vzdálenosti. No a pak existuje ještě úplně specifický způsob, řekl bych takový další extrém, který říká, že vzdálenost mezi dvěma body, já to teď nakreslím trošku jinak, dejme tomu, budu mít teda body A a B, není daná ani nějakou tou přeponou, jako jsme tady kreslili, není daná ani součtem těch dvou kolmých cest, ale je daná tím, že napočítám velikost této úsečky, a vzdálenost mezi bodem A a B budu definovat jako tu velikost té úsečky, která je větší. Tomuto tomu způsobu uvažování se někdy říká obecně v matematice supremální metrika.
maximum je někdy označováno jako supremum v matematice a podle autora, který na to přišel, ruského statistika se označuje jako Čebyšová metrika nebo Čebyšův způsob měření vzdálenosti. No a teď, aby to nebylo tak triviální, tak si ukážeme, že kromě těch tří způsobů, které jsme si tady teď představili, teď se vám vlastně hroutí geometrický svět, na který jste byli zvyklí dosavadní 20 nebo víc let, že je to všechno ještě složitější. Já ukážu převzatý obrázek, který máme i v naší učebnici, který je právě v Habákově učebnici a považuji za velice slušný právě pro to pochopení, že těch způsobů, jak měřit ty vzdálenosti, může být poměrně hodně. Tak začneme nejdřív s tím, že si řekneme, že tady máme nějaký počátek, nulu, a já nejdřív řeknu, zkusme najít všechny body, které od toho bodu nula mají stejnou pro jednoduchost jednotkovou vzdálenost měřenou podle Euklida. Jak určím všechny body, které od počátku, od nuly, mají stejnou jednotkovou euklidovskou vzdálenost? To znamená, že vždycky ta přepona je jedničková. Jaký geometrický útvar mi ty body vymezí? Tak, tady mám třeba jeden bod, který je jednotkově vzdálený. Tady mám bod, který je jednotkově vzdálený. Tady dejme tomu bude bod, který je jednotkově vzdálený. A když takhle orotuju nějakou tou jednotkovou úsečkou, co se mi vytvoří za útvar? Kružnice, jo? Kružnice o velikosti 1. Tak, teď proběhne empirický důkaz toho, proč jsem už v první třídě obdržel několik pětek z výtvarné výchovy, protože se pokusíme nakreslit kružnici a určitě to nevyjde. Ale zkusíme. Tak, dejme tomu, že to budeme považovat pro účely této přednášky za kružnici. A to je způsob teda měření podle Euklida. Teď zkusíme vtěsnat logiku té metriky městských bloků. Neboli ptám se, jak bude vypadat útvar, který bude mít od počátku jednotkovou vzdálenost, ale bude držet tu logiku, že součet této a této vzdálenosti musí být vždycky jednotkový. Tak ten útvar bude sdílet určitě tyhle ty body, protože to je vždycky 1 plus 0 nebo 0 plus 1. Ale jak budou vypadat ty jiné body toho útvaru, který bude mít jednotkovou vzdálenost podle té metriky městských bloků od toho počátku? Nebude to už kružnice určitě? Tak zkusme uvažovat, kde budou ty další body. Tak třeba bod, který bude ve vzdálenosti 0,5 a 0,5 bude splňovat to pravidlo, že dohromady je to 1, takže tady to někde promítnu. Jsem asi neudělal úplně ideálně, no ale dejme tomu, že to takhle nějak bude, tak tady někde bude ten bodík 1. Jo. Podobně bude třeba tady nějaký bod, tady bude nějaký bod, tady bude nějaký bod. A teď kdybychom zkusili vymyslet takhle všechny ty body, které budou mít tu jednotkovou vzdálenost, tak dojdeme k tomu, že ten útvar bude vypadat nějak takto. Pro účely této přednášky ho pojmenujeme, že to je vepsaný čtverec. No, geometricky by to měl být vepsaný čtverec. A vidíte, že to je prostě úplně jiná představa toho mnohorozměrného prostoru. A pojďme teď k tomu dalšímu extrému, k Čebyšově vzdálenosti, která říká, že když vezmete ty dvě osy, tak ta delší z těch vzdáleností je definovaná jako vzdálenost. A ptám se, jak bude vypadat útvar, který bude mít jednotkovou vzdálenost od počátku měřenou podle Čebyševa. Tak bude zase sdílet tyhle ty krajní body, tam je to stejné, protože to bude větší z čísel 1 a 0, 0 a 1, 1 a 0 a 0 a 1, to je jasný. Tak, teď vám šrotují hlavy naplno, tak tuší někdo, jak bude vypadat ten útvar pro tu jednotkovou Čebyšovou vzdálenost. Bude to zase čtverec, můžu dopovědět, akorát, že nebude vepsaný, ale bude obsaný. No, takže tohleto je útvar, kde všechny body pro něj mají jednotkovou vzdálenost podle toho Čebyševa. A teď, když si to představíte, tady mám obsaný čtverec, tady mám vepsaný čtverec, mezi tím se nachází v uvozovkách nějaký kompromis ve formě nějakého toho té kružnice, to znamená té euklidovské vzdálenosti, tak ta Čebyšová vzdálenost a ta Hemingová vzdálenost jsou dva extrémy. A mezi tím my používáme nejčastěji euklidovskou vzdálenost jako kompromis, jako něco, jak my si vnitřně definujeme vzdálenost, ale mezi těmito dvěmi extrémy je nekonečně mnoho způsobů, jak měřit vzdálenosti. To je děsivé. Jo, takže to, co mělo být podstatou tohoto exkurzu, je sdělit,
že nejenom euklidovská vzdálenost je možná, ale že jsou na to možná jiné náhledy. Jenom nahlédněme zase datově na ten opsaný čtverec, to znamená na tu Čebyšovu supremální metriku. Ta v zásadě říká, že když se podívám třeba na to demografické chování těch okresů a uvidím, že tady je rozdíl 10 jednotek, dejme tomu u porodnosti, u úmrtnosti bude třeba rozdíl 20 jednotek a tak dál, tak se podívám na všechny ty rozdíly a to, co mě bude zajímat, bude ten extrémně velký rozdíl. Všechno ostatní, jako kdyby tam v těch datech v podstatě nebylo. Takhle bude postupovat to supremální metrika pro hledání podobnosti mezi těmi okresy. To má zvýrazní extrémy a naopak úplně dá bokem nějaké průměrné rozdíly nebo malé rozdíly. Euklides je nějaký kompromis, něco, čemu bych řekl, že to je navážený průměr a řekl bych, že nejférovější způsob měření vzdálenosti je vlastně ten vnitřek, to znamená ta Hemmingová metrika městských bloků, která všem těm rozdílům dá stejnou váhu do toho výsledku. A je na vás, jako datových analyticích a analytičkách, abyste se rozhodli, který z těch způsobů měření vzdálenosti pro vaše data použijete, podle toho problému, který řešíte. No a není dopředu předem jedno jasně dané řešení. Samozřejmě, že když otevřete SPSS nebo jiné softwary, typicky defaultní přednastavení bude používání metriky podle Euklida, respektive většinou podle Euklida ve druhé mocně, to znamená čtvercu Euklida. Tak jo, tak to byl drobný exkurs teda do toho, jak můžeme zkomplikovat vícerozměrný prostor. A my už teď budeme postupovat poměrně rychle. Tak už se nám vrací zpátky projekce. A to, čím jsme se vlastně teď zabývali, bylo, jak měřit vzdálenosti, pokud naše proměnné budou kardinálního charakteru. Ale ruku na srdce, ve valné většině případů spousta našich dat nemá kardinální charakter, proto budeme potřebovat nějaké míry buď pro ordinální proměnné, anebo pro proměnné, které jsou nominální. Připomenu jenom, že čistě s nominálními proměnnými typicky v těch vícerozměrných technikách neumíme pracovat, proto musíme nejdříve převést na sadu dichotomí. Pro dichotomické proměnné se používají také nejrůznější postupy a typicky teda se vyhodnocují na základě toho, jestli tam jsou shodné nuly nebo shodné jedničky v těch řádcích. Já pro jednoduchost tohle relativně rychle projdu, ale řeknu, že asi jsou dva nejpoužívanější postupy. Jednak takzvaný M-koeficient, to je zkrátka z anglického slova matching, neboli koeficient prosté shody většinou se označuje. A ten je založen na tom, že když se podíváte na ty dva řádky té datové matice, tak jako řádky, které jsou si 100% podobné, vyhodnotí ty, které budou mít buď stejné nuly, nebo stejné jedničky ve všech záznamech. No a bude se zaměřovat jak na nuly, tak na jedničky, tak na jejich schody. Oproti tomu Jacquardův koeficient je dimenzován tak, že jediné, co ho zajímá, je schoda v těch jedničkách, schody v nulách ho nezajímají. Podotýkám, ještě existují mnoho dalších koeficientů. Když se zpátky vrátíme, tak ještě jsme teď ignorovali data, která jsou ordinální. Pokud máte ordinální data a chcete hledat podobnosti v ordinálních datech, tak nejtypičtější míra pro tato data určená je založená na logice chi kvadrát vzdálenosti. Je to analogické k tomu, jak se s chi kvadrátem pracuje chi kvadrát testu v kontingenčních tabulkách. Takže první, když se snažíme hledat podobnosti skrze zeskupování nebo zlukování, musíme se rozhodnout, jakého charakteru jsou naše data, jestli jsou kardinální, ordinální nebo binární. Pokud jsou nominální, musíme je převést na binární. A posléze musíme rozhodnout, jakým způsobem budeme měřit vzdálenosti. SPSS má mnoho dialogů pro to a doputujeme teda k něčemu, případně použijeme defaulty, které jsou tam připravené. No a když takovýmto způsobem se rozhodneme, že s těmi proměnnými budeme nějak pracovat a že budeme schopné zavést do nějakého toho našeho mnohorozměrného prostoru způsob, jak určíme vzdálenosti, no tak nezbyde, než ty vzdálenosti napočítat. Představte si, že když budete mít těch 78 okresů například, tak prostě budete muset napočítat tabulku, která bude mít 78 řádek a 78 sloupců a v těch jednotlivých kombinacích řádků a sloupců vám bude říkat, jak ty okresy jsou od sebe daleko. Tato tabulka, většinou ji označujeme jako matice vzdáleností, někdy její opak jako matice podobností, v zásadě je to jedno, jestli máte vzdálenosti nebo podobnosti, to jsou vzájemně opačné fenomény, dá se pracovat s tím nebo s tím, je v zásadě vstupní informací pro to, abyste mohli provést to zlukování nebo seskupování. Tímto teda budiš řečeno, že
Pokud bychom chtěli dělat zlukovou nebo seskupovací analýzu, nemusíme vůbec mít vlastně původní data, ale stačilo by nám mít tuhle matici vzdálenosti. Když budete pracovat se SPSS příkazy, tak to umí SPSS provést, umí načíst tu matici vzdálenosti a z ní počítat, nepotřebujete originální data. No a když tu matici získáme, tak s tou maticí budeme nějakým způsobem pracovat a dojde k tomu, že začneme hledat nějaké ty podobné objekty. Rozumějte to, čemu typicky říkáme zhluky nebo seskupování, to podle toho, jestli používáte toho výrazu zhluková nebo seskupovací analýza. Mimochodem, to je problém relativně zajímavý, tuším, že v 70. letech se čeští statistici obrátili na Ústav pro jazyk český, jaký název se má používat pro techniku, která v angličtině se nazývá cluster analysis. Ústav pro jazyk český tehdy teda dlouze bádal, protýkám češtináři, kteří vůbec nic nevědí o statistice, potom vydali svoje stanovisko a jedno z doporučení bylo tehdy, že seskupovací analýza je lepší ekvivalent k výrazu cluster než zhluková analýza. Paradoxně, ale v praxi se víc ujalo to zhlukování, ale proč se tu používám oba ty výrazy, abyste se nestratili v tom, že to je to též a nechávám na vás, abyste si vybrali, co je pro vás zajímavější. No a když teď teda už máme nějakou tu matici vzdáleností, založenou na tom, že jsme se rozhodli, s jakými daty pracujeme a že jsme pro ně napočítali teda vzdálenosti za pomocí nějaké té míry, kterou jsme se rozhodli používat, tak teď máme několik způsobů, jak se to zhlukování dá provést. Začneme s přístupem, který bych řekl, že je nejjednodušší na pochopení. Netroufám si říct, že je nejjednodušší na počítání, protože vyžaduje poměrně hodně výpočtů, matematicky sice jednoduchých, ale s velkými počty čísel. A to je seskupování, kterému říkáme hierarchické seskupování a zpravidla ho označujeme jako aglomerativní přístup. Takže teď se budeme bavit o takzvané hierarchické zhlukové analýze v aglomerativním přístupu. Já nejdřív stručně popíšu slovně, jak to vypadá, pak si ukážeme nějakou číselnou ilustraci a pak samozřejmě to též předvedeme v softwaru. Tak, logika toho hierarchického aglomerativního přístupu je taková. Na počátku se k těm mým datům, dejme tomu k 70 okresům, chovám, jakože mám 78 v podstatě jednotlivých zhluků. A budu se snažit z těchto 78 zhluků vytvořit zpravidla několik málo, dejme tomu 3, 4, 5 skupinek, kterým teda budu říkat ty výsledné zhluky. A budu to dělat tak, že dejme tomu se podívám do nějaké té matice vzdálenosti, která bude založena na nějakém tom demografickém chování a začnu hledat dva okresy, které jsou si nejpodobnější. Tak dejme tomu pro ilustraci, že třeba dva nejpodobnější okresy budou třeba Brno venkov a Břeclav. Budou mít třeba vzdálenost, aby jsme do toho vsadili nějaké číslo, třeba 10 jednotek, naměřeno napříč těmi 10 demografickými charakteristikami. Tak já řeknu, ano, tyto dva původní zluky, původní teda jednotky, já dám dohromady, vytvořím první zluk, který obsahuje víc než jednu jednotku a budu muset přepočítat tu svoji matici vzdálenosti a to sice tak, že už nebudu řešit vzdálenost Brno-Venkov versus ostatní okresy, Břeclav versus ostatní okresy, ale budu muset napočítat vzdálenost Brna-Venkov z Břeclaví dohromady versus ostatní okresy. No a tady nastává první problém, jak to udělat a proto, aby jsme do toho problému nahlédli, tak já zase na chvilku budu muset vystoupit z té prezentace a na chvilku něco kreslit na tabuli, aby to bylo o něco názornější. Protože těch způsobů, jak určit vzdálenost jednoho bodu a skupiny dvou nebo víc bodů, to, čemu říkáme zhluk, mohou být zase nejrůznější. Vy předpokládám, že pomůžete, protože to je něco, v čem sociologická imaginace určitě bude nápomocná a pojďme zkusit něco takového provést. Tak mějme pro jednoduchost teda tady nějaké dva body, které jsou k sobě třeba blízko, dejme tomu, že to bude nějaké to Brno-Venkov a třeba Břeclav. Já tady přesto označím takhle jakou malou elipsičku, jakože patří k sobě. A mějme tady třeba nějaký další bod, který dejme tomu, že bude třeba Praha-Západ. Jo? Takže já to nějakým způsobem popíšu, aby jsme ty body měli popsané. BV, BC. No a teď kladu otázku, jak určit vzdálenost mezi jedním bodem a mezi takhle dvojicí, která tvoří dohromady něco, čemu říkáme zhluk nebo seskupení. Tak jak to určit?
Pro jednoduchost zůstaneme u euklidovské vzdálenosti, aby jsme to ještě nekomplikovali tím, že bychom to ještě mohli měřit jakkoliv jinak. Jo? Zatím to nemá smysl komplikovat. Tak jak určit vzdálenost mezi tímhle bodem a touhle dvojicí? Kdy tahle dvojice je něco kompaktního dohromady, to znamená, že ta vzdálenost musí být jedno číslo. Dvojici propojíme úsečkou, já to provedu. Ano. Tady dáme půlku, jo. A tady to je vzdálenost, říká kolegyně. Jo? Tak, je to jeden z těch sofistikovanějších způsobů a budeme označovat jako takzvanou centroidní metodu. Protože to, co kolegyně teď tady navrhla, je, že ten bod, který jsme tady utvořili uprostřed, to znamená fyzici a matematici by nás poučili, je něco, čemu se říká těžiště nebo centroid. A já jako vzdálenost mezi zhlukem a bodem, nebo případně mezi dvěmi zhluky, to je analogické, určuju tu vzdálenost z toho těžiště k tomu dalšímu bodu nebo k dalšímu těžišti. No, takže to je centroidní metoda, relativně sofistikovaná. Děkuju za ní. Máme nějaké další nápady? Umažu úsečku, aby nás nemátla v uvažování. Tak, triviální nápad, jo. Je taková věc statistiky napadla. Vidíte, o kolik jste výš než statistici. Řekli, hele, tak já můžu změřit tuhle vzdálenost, a ta, která bude kratší, tak tu určím za tu vzdálenost. Takže to bude, dejme tomu, tato vzdálenost a označím tu techniku jako metoda nejbližšího souseda. Super. Někdo řekne, to je blbý, nejbližší soused, to už se zažilo, tak já navrhnu metodu nejvzdálenějšího souseda. To bude tato vzdálenost. Někdo řekne, to je blbý, ani jeden nemáte pravdu, to jako obojí má nějaký deformační jako vlastnosti. Co vzít toho nejvzdálenějšího a nejbližšího souseda a zprůměrovat ho? Takzvaná metoda průměrné vazby. Jo, takže už máme čtyři techniky, už známe. Metodu nejbližšího souseda, metodu nejvzdálenějšího souseda, centroidní metodu, metodu průměrné vazby. Někdo řekne, ale já jsem někde na začátku, když byla statistika, střebal, že průměr není úplně dobrý, že je možná lepší používat medián. Takže někdo řekne, budeme používat metodu mediánové vazby. A někdo řekne, ani tohle se mi nelíbí, neexistuje ještě něco lepšího. A říkám s plnou vážností, ale to už nedokážu ukreslit, to se nedá vyjádřit, to řešení, ale existuje něco, čemu se říká Wardova metoda, a ta Wardova metoda se snaží, aby jsme tu vzdálenost určili tak, aby rozdíl mezi těmi body, případně zhluky, které jsou daleko od sebe, byl zvýrazněn a naopak, aby ty zhluky byly co nejvíc kompaktní. Jo, to znamená, je to nějaký v úzovkách optimalizační algoritmus. Protýkám, je to to nejlepší asi, co v rámci toho běžného zhlukování můžeme najít. Důležité je, že si musíte uvědomit, že na počátku teda řeknu, jaké mám proměnné typově, určím způsob měření vzdáleností a další, co budu muset určit, je takzvaná metoda zhlukování. Protože tímhle s tím určuju, jak ten proces bude pokračovat. Úplně jiný výsledek můžu dostat, když budu používat toho nejbližšího souseda, než když budu používat třeba toho nejvzdálenějšího souseda. U toho nejbližšího souseda je typické, že má tendenci k sobě řetězit ty bodíky, které jsou k sobě prostě blízko a vytvářet takové dlouhé, protáhlé zhluky, což možná není úplně žádoucí. Nejvzdálenější soused eliminuje, ale má zase jiné nesnosti. Ty lepší metody, to znamená ta průměrná vazba, centroidní metoda, nemají takovéhle nesnosti a znovu říkám, asi nejlepší chování má ta Wardova metoda. No. Ale je to tak, že vždycky tuto metodu zhlukování budete muset určit. Případně, když ji neurčíte, tak ji za vás určí software, protože vždycky má nějaký default. Z toho taky plyné, že v té zhlukové analýze máte zatím asi nejvíc voleb, co jste kdy měli. Protože na začátku určujete, jaký způsob měření vzdálenosti zavedete, tím dost výrazně ovlivníte výsledky a teď v druhém kroku nějakým způsobem začnete operovat s tím, že se začne nějak zhlukovat podle nějakého algoritmu a tím taky dost výrazně ovlivníte výsledky. To znamená, pokud už ve faktorové analýze jste měli pocit, že když jste se dívali na jednu a tu též tabulku a dva jste z toho nevykoukali totéž, tak ve zhlukové analýze to znamená, že vás bude třeba 10 a budete se dívat na úplně jiné výstupy. A nejspíš z toho určitě nevykoukáte to tež. Dodávám, nenechte se tím ale zmást, to je naopak to krásné v té explorační verzi statistiky, že máte možnost si s těmi daty pohrát a být trošku tvůrčí. A nemáte všichni napsáno, že P rovná se žádná celá 0,0,0.
když pominu, že to je samozřejmě matematicky nesmysl, tato hodnota. Tak jo, pojďme zpátky k prezentaci a pojďme dokončit ty naše úvahy a hlavně si ukázat, jak prakticky teda bychom s tím zlukováním nakládali v SPSS. Tak, pojďme na to. Tak, tady teda na tom slajdu teďko máte přehled těch postupů, tak jak jsme si o nich říkali, tak výborně, pojďme zpátky. Máme to nejbližšího souseda, nejvzdálenějšího souseda, Wardova metoda, znovu připomínám, jedna asi z těch nejpreferovanějších, průměrná vazba nebo centroidní metoda. Zatím máte v závorce i ty anglické výrazy, které respektuje SPSS. SPSS prostě není nativně v češtině, tak musíme samozřejmě respektovat ty jeho překlady. No a když se teď teda shrneme tu logiku toho, jak bude to aglomerativní hierarchické zlukování postupovat, tak na počátku podle typu proměnných a podle typu problému zvolím, jak naměřím vzdálenosti. SPSS za nás vypočte tu matici vzdálenosti a začne hledat teda ty nejbližší objekty. A když budu mít 78 okresů, tak dejme tomu, že teda nejdřív dá dva okresy dohromady, přepočte ty vzdálenosti, takže z původní matice 78 na 78, už budu mít matici 77 na 77. Najdu další nejmenší vzdálenost, dejme tomu, že třeba se mi stane, že nejbližší vzdálenost v celé matici bude mít k Brnu venkov a Břeclavu třeba okres Hodonín. Přidám okres Hodonín do tohohle z toho zluku, těch dvou objektů už budu mít tři, a vytvořím matici 76 na 76, kde budou vzdálenosti mezi všemi těmi jednotlivými okresy plus s lukem těch tří okresů, tak jak jsem to teď naznačil. A budu pokračovat tak dlouho, až všechny ty objekty dám do jednoho z luku. A tenhle ten proces, který se bude pořád opakovat, tak jak to tady máte v těch krocích 1 až 5, kdy pořád opakujeme vlastně ty kroky 3 až 5, si potom nechám nějak buď výpočetně nebo vizuálně, to znamená v nějakém grafu zobrazit a rozhodnu se, kolik těch zluků pro mě bude mít smysl používat a případně, cože jsou zač. To jsou v zásadě ty základní výstupy, které nám SPSS dá vzhledem k tomu, jak ten proces bude pokračovat. Asi ten nejzákladnější a nejužitečnější graf, nechci zpochybňovat, že neexistují jiné prostředky a že možná jsou stejně dobré, ale ten nejzákladnější graf, který se používá nejtypičtěji u toho seskupování hierarchického, je graf, kterému říkáme dendrogram. Dendrogram proto, protože připomíná strom, který pořežete. Dendrologie je nauka o stromech, proto teda dendrogram je graf, který je ve tvaru stromu. No a když se uvědomíte, když budete mít strom, který pořežete, tak to bude vypadat tak, že tam bude někde začínat ten velký kmen a ten se pak bude větvit až na úroveň nějakých větviček někde na konci toho stromu a přesně tak bude vypadat ten náš graf. Na těch konečných větvičkách budou ty původní objekty, to znamená například ty naše okresy, a podle toho, jestli se spojí blízko, to znamená jsou na vedlejších větvičkách, nebo ke spojení dojde až úplně na konci, to znamená na úrovni hlavního kmenu, tak sobě budou mít blízko nebo daleko. To bude v zásadě vizualizace těch podobností nebo nepodobností. No a z toho, jak ten dendrogram teda bude vypadat, my usoudíme jednak, jaký by byl asi dobrý počet těch zluků a jednak, co jsou ty zluky zač. Aby jsme teda si to předvedli, tak já využiju replikace teda studie, kterou vydal v časopise Sociální studia profesor Rabošic. Ta studie se jmenovala Koho Češi nechtějí. Dodávám, že tehdy možná netušil, jak to téma přijímání migrantů a spol bude dneska důležité, ale vidíte, že občas se zadaří, aniž byste dopředu to zamýšleli. A profesor Rabošic vyšel z toho, že si vzal data z Evropské studie hodnot, což je teda jeden z největších mezinárodních sociologických výzkumů a tam respondenti mají za úkol, aby se vyjádřili k různým skupinám, jestli by jim vadilo nebo nevadilo, kdyby je měli za sousedy. Abych otevřel tu datovou matici tak, jak vypadá, aby jsme se bavili teda o něčem konkrétním,
Tak máme tady teda první skupinu, ke které se lidé vyjadřují, že jsou lidé s kriminální minulostí, lidé odlišné rasy, levicoví extrémisté, alkoholici, pravicoví extrémisté, velké rodiny, emočně nestabilní lidé, muslimové, imigranti a zahraniční pracovníci, lidé s AIDS, drogově závislí, homosexuálové, židé a Romové. To jsou ty základní skupiny, ke kterým se teda jednotlivci mohou vyjádřit, jestli by je přijmuli nebo nepřijmuli za sousedy, respektive jestli by jim to vadilo nebo nevadilo. Protýkám, že to, co máme před sebou, tak je datová matice, která je už agregovaná z původních individuálních dat. A vidíte, že jednotlivé řádky, to je v tom posledním sloupečku, označeném technicky jako země, jsou ty jednotlivé země, které se toho výzkumu účastnily. A ty čísla, která tady máte k dispozici, jsou typicky po vynásobení stem procenta těch lidí, kteří v dané zemi v rámci toho šetření EVS, tuším, že tohle je EVS 1999, řekli, že dotyčnou skupinu by za sousedy nechtěli. Takže pokud například čteme řádek pro Francii, tak 21% Francouzů se v roce 99 v tom šetření EVS vyslovilo, že lidi s kriminální minulostí prostě jako sousedy nechtějí. Mohli bychom jít po dalších číslech. Teď samozřejmě by bylo zajímavé asi prozkoumat ty hodnoty, ale my se teď budeme věnovat meritorně té analýze, to znamená, podíváme se na tu datovou matici tak, jak ji máme a zkusíme hledat nějaké ty podobné země. Nahlédneme ještě před tím výpočtem, že teda ta naše datová matice má 24 řádek, to je 24 zemí je tady obsaženo a budeme hledat podobnosti mezi těmito 24 zeměmi. Teď samozřejmě před jakýmkoliv počítáním by bylo dobré mít aspoň jakousi takovou představu, jak to asi dopadne. Tak v podstatě to, co teď měříme, je nějaká míra tolerance nebo netolerance u evropských zemí. Máte pocit, že tušíte, co bude patřit třeba mezi ty tolerantnější země a netolerantnější, aspoň teda z toho seznamu, který tady máme? Holandsko bude tolerantnější. Kdo? Holandsko bude tolerantnější. Skandinávské země budou tolerantnější, čekáme. Zároveň asi čekáme tím, jak půjdeme na východ, tak asi ta tolerance bude klesat a tak dále. Takže máme dopředu aspoň nějaká očekávání. Dodávám, že je dobře aspoň něco o problému tušit, i když explorujeme, protože minimálně předejdeme tomu, že kdybychom v těch datech měli nějakou chybu, tak ji nerozpoznáme. No, takže tady dopředu máme už nějaké tušení. Protýkám, že samozřejmě, kdybyste chtěli nahlédnout detailně do těch výsledků, tak si přečtěte originální článek profesora Rabušice. Rozdíl jenom v tom článku a v tom, co my tady teď budeme dělat, je, že my používáme jinou statistickou techniku, než používal on, ale ty meritorní závěry budou analogické. Tak, pojďme si teda teď ukázat, jak nastavení toho seskupování bude vypadat. Tak předně, kde vůbec to seskupování najdeme, tak protože jsme v zásadě naznačovali, že hledáme nějaké podobné případy, jiným slovem bychom mohli říct, klasifikujeme vlastně řádky té naší datové matice, tak není překvapivým faktem, že dojdeme do Analyze a uprostředka zhruba je dílčí nabídka, která se jmenuje Classify. Tady najdete nejrůznější techniky, které slouží pro něco, čemu říkáme klasifikace nebo hledání podobností. Tak, v rámci toho Classify je tady několik procedur. U mě teda ještě jsou ty s těmi modrými plusy, které nejsou nativní v SPSS, ale spolupracují s tím volně šiřitelným R. Ale tou základní procedurou, kterou jsme tím popisovali a tou, kterou se teď budeme zajímat, je teda ta třetí v pořadí hierarchické zlukování. Takže hierarchical cluster. Já když tu proceduru spustím, tak já už tady mám to zadání připraveno, ale pojďme si ukázat, kdybychom to neměli. Tak, to zadání má dvě okénka. Jednak seznam proměnných, které chceme použít, to znamená tam, kde jsou ty charakteristiky, které jsme měřili. V našem případě máme těch x skupin, které bychom chtěli nebo nechtěli mít za sousedy. To jsou ty naše proměnné, které jsou označené pracovně písmeny od A až do N, tuším. A ty teda přesuneme do toho seznamu těch proměnných. Pokud chcete s tím hierarchickým seskupováním pracovat a chcete mít přehledné ty výstupy, to má zejména ten základní graf ve formě dendrogramu, je dobré, abyste jako jednu z proměnných měli k dispozici tu proměnu, která je textového charakteru a která popisuje ty jednotlivé řádky. Takže tuhle proměnou je dobře tady mít proto, aby se nám lépe četly výstupy. Je to proměna, která má označení země, vidíte, že je textového formátu a tu přesuneme do toho okénka Label Cases By a díky tomu budeme mít všechno pěkně v těch výstupech popsáno. Pokud bychom ji neměli takovou proměnou, není nezbytně nutná, ale
SPSS by používalo defaultně označení těch řádků 1 až 24, což by se četlo asi samozřejmě daleko hůř. Tak, než půjdeme dál, to znamená, rozhodneme o tom, jak budeme měřit vzdálenosti a případně kterou metodu použijeme k tomu seskupování, tak jak jsme se o tom bavili, tak je dobře se nejdřív zamyslet nad charakterem těch našich dat. Znamená, jakého typu jsou ty naše proměnné, které vidíme, jsou to teda nějaké proporce, po vynásobení STEM teda procentech vyjádřitelné, znamená čísla mezi 0 a 1, jaký mají charakter, jsou to kardinální proměnné, ordinální proměnné, nominální nebo dokonce dichotomické proměnné. Jsou kardinální. Je to číslo mezi 0 a 1 a může nabít jakýkoliv hodnoty. Jo? To kardinální proměna. Uvědomte si, že jenom původně ty proměny, které vznikly dotazováním respondentům, byly dichotomické. Jsem ochoten ho mít za souseda, nejsem ochoten ho mít za souseda. Proměna 0 a 1. Ale protože jsme je segregovali, vytvořili jsme z toho proporci, tak jsme z toho vytvořili proměnu, která je kardinální. Tak jo. Tak. Pokud to takto víme, tak pojďme navštívit dílčí volby. První volba, Statistics, ta nám zatím nic moc asi neřekne, my se do ní ještě vrátíme. Dopředu předjímám, že pro nás bude zajímavé se podívat třeba na nějaký ten výsledek. Až se rozhodneme, že určitý počet těch zvuků bychom chtěli mít, tak tady zvolíme a objeví se nám nějaká výstupní tabulka. Zatím nepotřebujeme. Tak. Další nabídka ploc, tu doporučuji zpravidla používat. SPSS defaultně kreslí graf, který se označuje jako icicle. To je příznačné, že jo? Potom, co jsme zažili o víkendu ledovku, tak je to rampouchový graf. Protýkám, ten graf nese poměrně zajímavé informace, ale jeho čtení není úplně jednoduché a proto se mu věnovat nebudeme. Takže já s klidem řeknu, že ten rampouch nechceme a že místo něj budeme používat ten dendrogram, který je daleko asi nejjednodušší a nejpřehlednější. No a teď navštívíme ten nejdůležitější dialog, který obsahuje mnoho voleb, kde teda můžete ovlivnit ty vaše výsledky, a to je ten dialog, který se označuje jako metod. Tak, nejdříve navštívíme ten střední panel, kde si všimněte, že je rozštěpení na proměnné, které označuje SPSS jako intervalové, to znamená kardinální, counts, to znamená nějaké ordinální proměnné, a na binární proměnné. Pokud se rozhodneme, že naše proměnné jsou kardinální, tak vidíte, že SPSS defaultně nám nabídne čtverec euklidovské vzdálenosti, ale pokud bychom proto měli důvod, můžeme měnit na nějakou jinou. Jenom z těch, o kterých jsme se bavili, tak je tady nějaká ta Čebyševova metrika a je tady ta metrika městských bloků. A pak je tam spousta těch dalších voleb, včetně něčeho, co označuje jako minkovský a customized, a ty umožňují ty volby mezi Čebyševem a Manhattanem. Nebudeme do detailu probírat. Shodíme se třeba na tom, že použijeme, protože proto nemáme asi nějaké extra speciální důvody to měnit, asi tu možná nejběžněji používanou euklidovskou metriku. Jenom si všimněte, že kdybyste používali ty jiné, tak samozřejmě se vám objevují jiné volby v duchu toho, co je všechno možné. Například tady třeba u těch binárních proměnných máte nějaký ten Jacquardův koeficient, máte tam ten simple matching koeficient a tak dál. Pojďme zpátky, ať to neuděláme špatně, takže máme kardinální data, euklidovskou vzdálenost. A pak takový je relativně nevýrazný dialog, ale ten nejdůležitější pomalu je ten nahoře, který právě ukazuje to, jak bude postupně docházet k tomu zlukování. Tam jsou ty metody toho nejbližšího souseda, nejvzdálenějšího souseda, centroidní, wordová, mediánová a tak dál, tak jak jsme se o tom bavili. Vidíte, že přednastavená je nějaká ta between groups linkage, což je v zásadě nějaká ta metoda té průměrné vzdálenosti. Teď je samozřejmě na zvážení, kterou z nich použít. Dodávám, víme určitě, co nepoužít. Nejvzdálenější a nejbližší soused, ty jsou nejtriviálnější a mají nejvíc problémů. To znamená, cokoliv dalšího použijete, nemusí být úplně špatně. Troufám si říct, že z hlediska toho matematického fungování, z hlediska nějakých simulací, se ukazuje jako nejlepší ta wordová metoda. Takže já začnu s tou wordovou metodou. Tak, poslední, co je v tomto dialogu důležité, případně zabezpečit, je standardizace proměnných. Pokud by ty naše jednotlivé proměnné byly měřené na jiných stupnicích a my jsme použili nějaké ty běžné míry vzdálenosti, o kterých jsme se bavili pro ty kardinální data, tak by platilo, že ty stupnice, které jsou delší, by v tom celkovém výsledku výrazně dominovaly, a to znamená, že bychom v podstatě neprováděli zrukování třeba podle 10 proměnných, ale třeba podle jedné, která má nejdelší stupnici.
tma. Pokud ty naše stupnice nejsou srovnatelné, je rozumné tady provádět standardizaci s tím, že SPSS se jich nabízí několik, doporučuji asi používat ty nejstandardnější Z-score, ale cokoliv dalšího je v zásadě možné. Já teď spíš jenom kladu otázku, jestli máme ten problém různých stupnic nebo nemáme v našem případě. Všechny jsou od 0 do 1, no, takže standardizaci provádět nemusíme. A dodávám, pokud ty stupnice nejsou stejné a ignorujete to, tak to samozřejmě bude mít fatální dopad na vaše výsledky. Tak jo. Tak pokud to takhle máme nastavené, pojďme se podívat. A někde nějakou chybičku. Tak já jenom asi zase budu muset otevřít a zavřít data. Se omlouvám, ale SPSS má v poslední době na mém počítači velice zvláštní chování. Zkusme, jestli to pomůže. Tak ještě jednou. To vypadá, že se nám něco spočetlo. Já se omlouvám, jsem akorát nezaškrtnul ten správný graf, tak ještě pojďme změnit rampouch za pořezaný stromeček. Tak. A tady máme nějaké první výsledky. A když se na ně podíváme, aspoň náznakem, tak samozřejmě by nám měly trošku dávat smysl. Tak podívejte se třeba na některé skupiny, které se nám tady vytvořily. Tak třeba ta první skupina těch zemí, které k sobě mají blízko, je Spojené království, Finsko, tuším Lotyšsko, Česko, Slovinsko. Tady třeba se nám vytváří nějaká skupina Estonsko, Litva, Rumunsko a tak dále. To na první pohled vypadá, že to nějakým způsobem bude relativně rozumně fungovat. No a teď je otázka, kolik těch zluků máme volit. Kolik těch skupin se nám v těch datech má vytvořit. A teď říkám, to je zase subjektivní volba a v podstatě to vypadá tak, jako kdybyste vy k tomu grafu, pomysleli, jako kdyby tady měl teda ten kmen, ten graf, a tady jsou ty jednotlivé větvičky, tak kdybyste k tomu grafu přišli s pilou a začali ho nějakým způsobem takhle vertikálně řezat. Kdybych chtěl vytvořit jenom dvě skupiny, rozříznu někde tady a řeknu, tohle je jedna skupina, tohle je druhá skupina. To by bylo asi dost hrubé členění. Kdybych chtěl říznout tady, tak si všimněte, že už se mi to rozpadne na jednu, druhou, třetí a předpokládám dole nějakou čtvrtou skupinu. A mohl bych pokračovat a to je to nejzajímavější, vy si s tímhle s tím budete samozřejmě hrát víc na cvičeních a mohl bych dokonvergovat k nějakému názoru, že možná 3, možná 4, možná 5 a samozřejmě záleželo by na mém analytickém úsudku, co s tím budu chtít provádět dál. Podotýkám, že tady v tom našem případu s těmi zeměmi si myslím, že někde okolo 4 až 5 těch seskupení by bylo relativně dobré uvažovat, ale to je zase můj analytický názor. Poměrně zajímavé je, ještě jednou tu úlohu spočítáme s nějakým jiným seskupováním, že v těch našich datech jsou některé problematické datové body. Konkrétně, když se podíváme do té datové matice, tak můžete nahlédnout, a prosím vás, není to tak, že Itálie je tak nadmíru tolerantnější země, že kompletní řádek pro tu Itálii jsou nuly. To znamená, ani u jedné skupiny neřekli ti lidé, že by jim nějak vadili. V pouzovkách ani jeden respondent ani jednou neuvedl, že by jim vadil. Tak to je asi divné, protýkám je to tak, že já jsem v té datové matici ten původně agregovaný řádek vymazal a napsal jsem tam ty nuly záměrně. Ale co je trošku nešťastné je, že třeba ta Wordova metoda, která má jinak poměrně dobré chování, nám tu Itálii jako nějaký extrém neodhalila. Vidíte, že nám tady dává dohromady se Španělskem, tak to na první dobrou bychom si řekli jasně, tak to jsou podobné země kulturně, tak to se dá si očekávat, že budou mít podobné chování. Případně s Portugalskem a Francií, tak to si řeknete, to je ta Itálie zřazená správně.
Podobně tuším, že ještě jedna země, která není úplně ideálně zmapovaná, tak já teď zkusím, aby jsme si ukázali, že i když Wordova metoda má jisté preference, že některé jiné metody mohou ukazovat jiné zajímavé výsledky také, tak zkusíme změnit tu metodu na to zhlukování. Ostatně vy si s tím budete ještě víc hrát. Já zkusím dát třeba toho nejbližšího souseda jako jednu z těch nejtriviálnějších, abyste viděli, že zároveň teda ten obrázek se nám drasticky změní. A podívejte se, co se stane, když jsme dali obrázek pro hledání za pomoci té metody nejbližšího souseda. Já teda zobrazím konec toho grafu. Tenhle ten obrázek nám naznačuje, že země, která se přizlukla až někde úplně na konci, neboli z hlediska té tolerance, je nějaké vybočující pozorování Maďarsko. Teď samozřejmě bychom teď tady mohli polemizovat o tom, proč Maďarsko je tak specifické v rámci evropských zemí z hlediska tolerance k lidem z jiných sociokulturních okruhů. Protíkám, kdybychom tady měli slovenské studenty, tak nám připojí 1001 důvod, proč jsou Maďaři zvláštní, protože existuje jistá tenze určitě mezi Slovenskem a Maďarskem. Ale protíkám, že ten důvod, který se ukázal na základě toho, když profesor Rabušic počítal tu svou analýzu a zjišťoval, že to Maďarsko se chová nějak zvláštně, tak kontaktoval kolegy v Maďarsku, byl ten, že v Maďarsku tuto baterii odotazovali jinak a díky tomu získali vlastně úplně nesrovnatelné výsledky. Protíkám, že tohle je ukázka toho, že nejbližší soused, který je jinak relativně nezajímavá technika s mnoha necnostmi, tak může ukázat na poměrně zajímavé výsledky, které jsou metodologicky zajímavé. Prostě to Maďarsko by z těch našich dat mělo být vyřazeno pro účely té analýzy, protože je zavádějící. Analogicky předpokládám, že kdybychom zkoušeli ty různé techniky, tak jako ta další problematická země by se nám ukázala třeba ta Itálie. To znamená, že ty metody zlukování nebo seskupování, kromě meritorních výsledků, mohou poskytovat i metodologicky zajímavé výsledky a mohou nějakým způsobem ověřovat kvalitu vašich dat. Což předpokládám, že jinak by se dělalo poměrně snadno. Protíkám, že ten řádek z Itálie ten je na první pohled viditelný. Ale kdybyste se podívali do té matice, předpokládám, že atypičnost Maďarska a zejména to, že je pak špatně dotazováno, to opravdu z těch dat nevykoukám. Tak jo. Tak to je další, co je možné s tím zlukováním provádět. No a poslední, co může být zajímavé, je, že pokud to zlukování použijeme, já zase třeba přepnu na tu Wordovu metodu s tím, že podotýkám, že teda z té naší datové matice by bylo dobré odstranit to Maďarsko a Itálii, z těch důvodů, o nich jsme hovořili, tak když zpátky teda se přepneme na tu Wordovu metodu, tak poslední, co můžeme požadovat u toho zlukování je, aby jsme přímo do té datové matice si uložili tu příslušnost tomu jednotlivému zluku a mohli s tím pracovat v další analýze. Takže dejme tomu, že bychom něco takového chtěli udělat, tak klepnete na nabídku Save a dejme tomu, že bychom se z nějakých meritorních důvodů na základě detailnějšího rozboru rozhodli, že chceme třeba 5 zluků. Skočili bychom do nabídky Single Solution, zvolili 5 a poté, co bychom spustili, tak skutečně bychom v naší datové matici měli novou proměnou, která by nám říkala, tady máš svých 5 zluků. No a k čemu bychom tuhle proměnou mohli použít? No asi jednak k popisu toho, co ty zluky jsou zač. To znamená, mohl bych se třeba podívat na průměrné hodnoty těch jednotlivých proměných přes tu proměnou pro ty zluky. To znamená, přes Analyze a Means bych, dejme tomu, vzal ty svoje jednotlivé proměnné, které ty zluky vytvořily, a tu proměnou těch zluků bych dal jako tu třídicí a mohl bych se podívat, v čem jsou si ty zluky odlišné a v čem jsou podobné. Takže když se například podíváme třeba na první proměnou, tak vidíte, že třeba druhý zluk je poměrně atypický tím, že 53% lidí říká, lidi s kriminální minulostí nechci za sousedy. Čtvrtý dokonce 75%, v pátém 66%. Mohli bychom teď číst celé ty řádky a mohli bychom třeba hledat, které ty zluky jsou země poměrně málo tolerantní, typicky je to třeba tady 4. Co je 4? Můžeme se podívat do datové matice. A když se podíváme, u které země je 4, tak je to u Estonska, Lotyšska, Slovenska, Maďarska, Rumunska. Tak to není překvapení, to jsme tušili, že bude nějaká ta dimenze východozápadní v Evropě. Podobně 5. zluk jsou země poměrně málo tolerantní. Když se zase podíváme, co je 5. zluk, tak je to Rusko s Bulharskem. Zase to není velké překvapení a je to jeden
kulturní okruh a tak dál. To znamená, to, co my jsme teď udělali až do této chvíle, je v podstatě, je to smutný říct na konci hodiny, začátek té analýzy. My jsme vytvořili ty skupiny a my s nimi budeme dál analyticky pracovat. Jednak uděláme jejich popis, to by byl první krok, a jednak bychom to mohli používat pro další analýzy. Souvisí nějak zařazení země z hlediska tolerance nebo netolerance s dalšími charakteristikami. To by mohly být ty otázky, které bychom řešili dál. Mimochodem, jakého charakteru je ta proměna, ta skupinová příslušnost nebo zvuková příslušnost? Je nominální, ordinální nebo kardinální? Je to čistě arbitrární kódování 1, 2, 3, 4, 5, takže je to čistě nominální proměna. Jo? Ideálním případě bychom ji teď měli popsat, ať už věcně, nebo z hlediska toho, co, jaké země jsou to zač, a měli bychom s ní dál pracovat. To je to, co by mělo být poselství toho konce. Dneska už víc nestihneme, ale příště si ještě na začátku ukážeme ještě dvě alternativní techniky k tomu seskupování. Jednak takzvané rychlé či relokační seskupování a jednak takzvané dvoustupňové, které jsou použitelné i pro data, která jsou individuální. Znamená, i kdybychom měli tisíce případů, tak nám relativně rychle vytvoří několik málo těch zvuků nebo seskupení. Podotýkám, u toho hierarchického seskupování, které jsme tady probírali, je skutečně vhodné, abyste měli zpravidla do několika desítek těch agregovaných dat. Na individuálních případech by ty výpočty mohly zkrachovat, protože ty matice vzdáleností, které byste počítali a přepočítávali, byly obrovsky velké a vyžaduje to poměrně velký výpočetní výkon. Tak já vám pro dnešek děkuju za pozornost a příště dokončíme seskupování a budeme se věnovat technickým problémům vážení dat a chybějících hodnot.